Čau, mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa. Dneska zajímavý experiment. Samozřejmě není to úplně můj nápad, už jsem to viděl u několika youtuberů, ale taky jsem si pořídil mikroskop, který vám za chvilku ukážu a představím a co s ním budeme dneska dělat. Ostatní youtuberi totiž zkoumali hmyz, jídlo a podobné věci. Co ale zkusím dneska já, je lidské tělo. Ano, různé části lidského těla pod mikroskopem, ať například chlupy, kůži, znaménka a další podobné věci. Na všechno se dneska můžete těšit, bude to dost zajímavé, teda aspoň samozřejmě doufám. Určitě můžete dát na toto video like, pokud by se vám to líbilo a chtěli byste další díl s něčím jiným, opět něčím zajímavým, originálním, tak tady dejte aspoň 5000 lajků, ať vím, že vás to baví a máte o to zájem. Samozřejmě, pokud mě ještě neodebíráte, tak můžete dát odběr a tím pádem se stát členem mé Vlček Family a za to budu velice rád. A my už to nebudeme nadále zdržovat a jdeme se podívat na ty jednotlivé části našeho těla. Lidi, už mám připravený ten mikroskop, tady takhle je malinký, je to takový ručník, který se připojuje normálně USBčkem do noťasu nebo do počítače, který tady už máme na stole. Ano, není to úplně dokonalé, ale stačí to k tomu, abych to natočil, teda aspoň doufám. Takže my už to nebudeme opět zdržovat a vrhneme se na první věc, což budou lidské chlupy. Ano, podíváme se, jak vypadá takový chlup pod několika násobným zvětšením mikroskopem. Ještě než se vrhneme na samotné mikroskopování, chtěl bych vám představit aplikaci Nox Cleaner, což je takový čistič telefonu, který si můžete zadarmo stáhnout na Google Play. Samozřejmě, pokud máte Android, stačí si zapnout váš obchod Play, napsat tam Nox Cleaner, už se vám to tady ukáže, a můžete si ho stáhnout během pár sekund. Pokud si tuto aplikaci zapneme, tak vidíme hned jako první takové krásné přátelské prostředí, k čemu tato aplikace vlastně slouží. Zaprvé si můžete pročistit mobil od různých zbytečností, od různých takových věcí, které tam prostě nepotřebujete, uvolní vám to nějaké megabajty v telefonu místo. Za druhé funguje to tak jako game booster, což znamená, že pokud hrajete na telefonu hry, tak vám to zrychlí ten průběh a můžete si zahrát rychleji. Za třetí tato aplikace obsahuje i antivirus, který vám samozřejmě ten mobil chrání před různými škodlivými viry. Jako můžeme si vyzkoušet například to čištění, jak tady vidíte slovíčko čistit, na to klikneme a klikneme na čistit. Tady vidíte, že se vám to veškerý ten nepořádek vyčistí a takhle to vlastně funguje. Je to během pár minut hotové a vy máte rychlejší telefon. Ano, skutečně to funguje a myslím si, že to je dobrá varianta si to aspoň vyzkoušet. Odkaz na tuto aplikaci budete mít dole v popisku jako první. Takže momentálně už vám tady probíhá ten záznam z toho mikroskopu. Zatím to není moje tělo, ale je to deska, nebo spíš ten stůl, na kterém to máme položené. Ale momentálně jako první vám teda představím moje chlupy. Takže přejedeme ladným pohybem na moji ruku a už to tady vidíme. Zaostřený chloupek, který v tom houští těch chlupů vypadá, jako by jsme byli někde v lese, když takhle projíždíme tu ruku. No, sice nemám úplně extra chlupaté, to už je můj náramek tady, sice nemám úplně extra chlupaté ruce, ale když se pojeme tady například z boku a trošku se pokusíme to zaostřit, tak to vypadá opravdu zvláštně. Samozřejmě se to trochu klepe, protože to držím takhle v jedné ruce, ten mikroskop, a tím pádem je to trošku nestabilní, ale myslím si, že i tak to bude celkem dobré. Zaostřuje to opravdu luxusně. Teda nevím, jak přesně to vidíte vy, protože já musím ještě točit tu obrazovku a nevím, jakým způsobem, jak dobře se to zaostří. Každopádně takhle vypadají asi chlupy všech z nás. Je to dost zvláštní, proto i jak kdyby tady byl třeba pavouk, jo, takový ten ze záchodu. No, ale když se plám na tu ruku, tak naštěstí to jsou opravdu jenom ty chloupky. Nevím, no, tohle už je moje dlaň, tady už jsem je úplně nechtěl. Ale teď ten záběr je třeba, vidíte i tu kůži, když to ještě trošku přiblížím a pokusím se zaostřit, pokud to půjde, mělo by to jít, tak teď vidíte opravdu, ale opravdu detailní záběr toho vlasu a vypadá to jak pod nějakým mikroskopem, například v laboratoři. Pokud jste viděli nějaké obrázky třeba v biologii, tak přesně takhle to mohlo vypadat. Vidíte, jak tam trčí z té kůže a vidíte tam i nějakou špínku, nevím, co to je, nemůžu na to ukázat, ale asi víte, co myslím. Teď je to úplně v té největší blízkosti, do které to můžu dát a tohle je opravdu něco. Víc už se to ani nedá zaostřit, protože víc ten mikroskop na tu kůži
prostě dát nemůžu. Tohle byl teda první záběr, byly to chloupky, které mě ani moc nepřekvapily, když to řeknu takhle, protože už jsem si to mimo video jednou zkoušel. Ovšem další věci, které vám tady dneska chci ukázat, jsem si neskoušel a jednou z nich bude znamínko, mateřské znaménko nebo piha, říkejte si tomu, jak chcete, samozřejmě piha je trošku něco jiného, ale ve výsledku by to vypadalo asi stejně. No a já jdu nějakou najít, jednu mám tady na ruce. Pokud se podíváme takhle, moc se to asi nezaostří, ale na tu se podíváme. Teď to budu nucen teda držet v levé ruce a jelikož jsem pravák, tak to bude horší, ale jdeme na to. Jdeme to vyzkoušet, z jaké blízkosti to zvládneme zaostřit a jak se to zvětší. Takže zatím to vidíme tady. Jako vypadá to zatím dost zajímavě, budu muset, jelikož je to fakt v levé ruce to držím, tak to asi nezaostřím úplně dobře a už se to zaostřuje. Wow. Teď to bude, teď je to super záběr. No, jako co mi to připomíná, úplně nedokážu říct. Vypadá to, kdybych nevěděl, co to je, tak bych řekl, že to je možná i nějaký nádor, kdybych to viděl takhle zvětšené. Já to teda rovnou na to dám, aby se mi to moc nehýbalo a zvětším to do té největší, do té největší velikosti. To nejlepší zaostření. No, lidi, opravdu, je to znamenko. Abyste si nemysleli, že kecám, zkus mi zase zabrat tu ruku, že to mám opravdu na tom místě, které jsem vám ukazoval. Dobrý, to asi stačí. A jako, nevím, říkám, že opravdu mi to připadá jak nějaký nádor. Teď se to fakt nehýbe, protože to na to mám úplně z té největší, mám to na tom přimáčkle a držím to. Nevím, no, je to prostě tady v okolí samozřejmě normálně bílá kůže a najednou něco takového. A přitom v reálu to znamínko je celkem malé, takže tohle je dost zajímavé, no. Ale tak tady k tomu asi nemám co víc říct, jenom se můžete podívat, jak to vypadá. Je to hustý. Takže znamenko jsme udělali, což znamená, že se vrhneme na třetí věc a to bude možná pro spoustu z vás neznámé, jizva. Nemyslím neznámé, že byste nevěděli, co je to jizva, ale v tom smyslu, že možná nevíte, že mám jizvu. Ano, mám ji na loktu, protože jsem před několika lety spadl a udělal jsem si úraz, zlomeninu, měl jsem operaci a tím pádem mám na několik stehů takhle jizvu, ještě i z druhé strany, ale samozřejmě se podíváme jenom z této strany, protože je to o dost zajímavější. Teď jste to viděli na normálním snímku a teď se podíváme, jak to vypadá pod mikroskopem, protože mě samotného by tohle celkem dost zajímalo. Opět to mám na pravé ruce, takže to musím držet levou. Teď nevím, jestli to úplně trefím. Ano, tady ta jizva začíná, někde v těchto místech. Tady je chlup dokonce, který s tama vyrůstá, tmavší než okolní chlupy. Takhle ta jizva pokračuje, teď se to opravdu klepe, já jsem si toho vědom, teď jsem to asi rozostřil, tady je dokonce znamenko další. Tak, ale teď se podíváme na tu jizvu trošku víc zblízka, půjdeme na začátek, dáme si to tady a podíváme se, pokud to teda půjde, jak tato jizva vypadá z největší blízkosti. Tady jsou nějaké, řekl bych, vrásky, což na můj věk je dost zvláštní, abych už měl vrásky, ale podíváme se třeba tady. Ono to moc nejde poznat, že to je jizva, ale skutečně to jizva je. Trošičku to možná vidět jde, ale asi jsem opravdu ve velké blízkosti pro to, aby to zaznamenalo tu jizvu jako takovou. Je to jenom trošku červená kůže, tady vidět na tom mikroskopu. Mám tady hrbolek, který se asi nějak nezaostří a toto asi nemá moc teda smysl nějak ukazovat. A můžeme se vrhnout na další část. Teď to nebude úplně tělo, ale následují tři různé věci, které některým z vás možná budou připadat nechutné, takže pokud jste se dívali do této doby, můžete to vypnout, protože teď se podíváme do nosa. Ano, do mého nosa, který neřekl bych, že je úplně nejčistší a možná to bude působit trochu nechutně, ale mě samotného zajímá, jak to tam vypadá. A nezlobte se na mě, ale pod mikroskopem jsem to ještě neviděl, takže nebudu to okecávat a jdeme na to. Tak, už tady máme ty dvě dírky, ty takzvané nozdry, je to dost zajímavé, zaostříme to. No pane bože, to jsme mohli ty chlupy vzít rovnou asi tyhle, protože ty vypadají o dost zajímavěji, vypadá to jak nějaké teritorium pavouků, nějakých sklípkanů. Tady je můj knír, který vypadá jak nějaká koprovka nebo něco takového. Ty vole, to je fakt zvláštní. Vidíte, jak mluvím, tak jak se to hýbe, ty nosní dírky. Zkusím to trošku z větší blízky. No teď to zaostříme plně na max. Já momentálně nemám slov, protože zaprvé nemůžu mluvit, aby se to nehýbalo moc. A za druhé to vypadá
o dost nechutněji, takhle zblízka, než jsem čekal. A radši toho nechám, protože mi i svítí celkem do oka, z toho, jak jsem to měl nahoru. Další část, kterou si vyzkoušíme, bude ucho, které bude možná dosti podobné, ale myslím si, že tolik chlupu jako v nose tam není, takže by to mohlo být trošku čistější. A jdeme se na to teda podívat, protože mě to celkem zajímá. Po dalším hledání už jsem konečně našel tu dírku do ucha, protože v takové blízkosti je to celkem zvláštní. Tady jsou moje kotlety z vousy. Opět to vypadá jako koprovka. Já nevím proč, ale prostě mi to připomíná koprovku. A jdeme se teda pojít dovnitř toho ucha. Tady je to zvenku a tady by měla být ta dírka, do které bych se musel asi podívat nějak takhle. No, ono to jde. No sakra, tam se ani nedá podívat. Protože já teda nevím proč. Nebo vím, ale nechci to moc říkat. Ne, opravdu to není vtipné tohle, ale... Ale tohle... Já to trošku musím pootevřít. Zkusím to takhle. Protože ono to nejde přesně tam dát do té... Do toho místa, které potřebuju. Tak, teď už jsme v tom uchu. Teď vidíme detailní, krásný záběr na velmi zajímavé chloupky v uchu, které jsou takové drobnější než v tom nose a určitě nejsou tak tmavé, jsou o něco světlejší. No a toto vypadá, nevím, no. Jsem fakt nečekal. Já se někdy teda dívám na svoje části těla, ale ne takhle detailně pod mikroskopem a nikdy bych neřekl, že to bude vypadat až takhle. Tohle samozřejmě je reálné, nejde to nějak sfejkovat, takže prostě... Fakt je to jako krutá realita, když to tak řeknu. No a tam jako vzadu to opět vypadá jak vstup do nějaké jeskyně nebo něčeho takového. A ty bílé chloupky mi takhle zblízka připadají jako rampouchy. No, to si myslím, že pro ucho opět stačí. Dalo by se vymyslet spoustu dalších částí těla, které by se daly takhle prozkoumat, takhle pod mikroskopem, ale poslední je před námi a tou jsou mandle. Nebudu zkoumat moje zuby, to radši opravdu ne, nic podobného v krku, pouze mandle, podíváme se tam, doufám, že to nějak půjde, samozřejmě asi pochopíte, že momentálně nebudu mluvit a vy se můžete jen kochat těmito krásnými záběry a my jdeme na to. Momentálně jsem to musel vyndat, protože bych se možná i brzo pozvracel. Vypadá to, že tam mám takový bílý povlak, ale angínu jsem neměl. Ani nemám, doufám, protože žádné jiné příznaky nemám. Asi to tak vypadá jenom pod tím mikroskopem. Potom se budu muset podívat i do zrcadla. No jdeme se podívat ještě jednou z větší blízkosti a potom už to asi uzavřeme, protože toto začíná být dost nechutné. Teď jste si tam mohli všimnout záběru i mé sliny, která se samozřejmě tvoří, protože můj dávivý reflex je opravdu na vysoké úrovni. A ne, tady to opravdu končím, protože jak jsme pěkně začali chloupkama, znamenkem, tak jsme skončili celkem v dost nechutných částech našeho těla. A všichni z vás, pokud byste ten mikroskop měli, se můžete podívat a zjistíte, že to nebude o nic lepší, než to bylo u mě, teda aspoň si to myslím. Jak už jsem říkal, pokud by se vám toto video líbilo, lépe řečeno formát těchto videí, určitě mi můžete dát like a za takových 5000 lajků bych byl rád a natočil bych další díl. Můžete mi do komentářů psát, co dál bych mohl zkusit prozkoumávat a zjišťovat, jak to vypadá pod mikroskopem. Dej mi like, pokud se ti dnešní video líbilo, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopím, ale pokud se ti dnešní video líbilo hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska seděl Ondra Vlček, opravdu silná lupa a u dalšího videa zase čau.